Náměstí ve Starých Bohnicích ožilo. Konalo se tu totiž starobohnické vánoční těšení. Je to už tradiční akce u tady bohnické fary, kterou připravují farníci ve spolupráci s městskou částí. A je to těšení na ty Vánoce, které nás čekají. Je to už 11. ročník. Je tady plno pochutin, svařené víno, samozřejmě takové ty tradiční věci. A zábava na pódiu, hudba. Na venkovním jevišti vystoupilo s vánočními písněmi hned několik uskupení. Jedním z nich bylo pěvecké sdružení Joyful. Děti, ale i dospělí, si mohli vyzkoušet mnoho aktivit, které k Vánocům patří. U nás na statku v Raných si můžou vyzkoušet malování na průhledné ozdoby nebo vyrábění papírových ozdobiček na stromeček nebo na větvičky. V kuchyni máme ještě dílnu, kde si vyrábějí děti svíčky. Sypané, takže to jde i malým dětem. Kolegyně jim to pak zavoskuje úplně na vrchu, aby se jim to nevysypalo po cestě a zabalí do krásného balení, aby to mohli dát i třeba babičkám. Líbilo se mi to moc a líbilo se mi na tom nejvíc, že každá ta vůně je jiná. Takže to asi bude takový vánoční. Mají tady děti průhledný základ a za pomocí akrylových barev nebo barev na sklo si na to nakreslejí, co se jim líbí. I ze stánků byly cítit Vánoce v podobě cukroví, jmelí nebo čerstvě pražených ořechů. Lukáš Kubát, Televize Praha.